Aby té smůly nebylo náhodou málo, tak se ocitl letenský klub pouze v předkole poháru UEFA a los mu navíc určil pravděpodobně nejtěžšího možného soupeře, turecký Galatasaray Istanbul. Turecký celek má v poslední době v Evropě více než slušné renomé. V sezonách 93-94 a v té následné poslední 94-95 účinkoval v nejprestižnější klubové soutěži starého kontinentu Lize mistrů. Já teď poprosím režii, abychom se společně podívali na fragmenty loňského působení obou dnešních soupeřů v evropských pohárech. My už se raději budeme věnovat dnešnímu zápasu. Vidíte, že atmosféra v Ochozech nově zrekonstruovaného letenského stadionu je zatím velice příjemná i optimistická. A já myslím, že je ten správný čas, abychom si prohlédli sestavy obou dnešních soupeřů. Hosté mají samozřejmě přednost. To jsou fanoušci Galatasaraye, kterých odhadujeme v hledišti takových 2000, možná 2,5. Podívejme se na sestavu Sparty. Je navla stejná jako v posledním ligovém utkání proti Baníku. V brance kapitán Petr Kouba. Na liberu bude mít nelehkou úlohu reprezentační 21letý fotbalista Tomáš Votava. Zprava s pětkou Michal Horňák v obraně. To je klasika. Uprostřed jediná nová posila Sparty v nové sezóně, ex-Ostravan Tomáš Řepka. Sedmičku bude mít zleva Roman Vonášek. V záloze zprava Lumír Mistr. Se šestkou bude operovat ve středu hrací plochy Václav Budka. Vedle něj s ofenzivnějšími úkoly s 11 Martin Frýdek. Zleva by měl situaci jistit obávaný bombardér Pavel Nedvěd. V útoku potom objev začínající sezony 201 cm vysoký Jan Koller a vedle něj neméně vysoký Vratislav Lokvenc. Této 11 dal důvěru inženýr Josef Jarabinský. Netřeba představovat, co vidíte na svých televizorech doma, pokud sledujete náš zápas. Vpravo v klasických rudých dresech a bílých trenýrkách Sparta Praha. To jsou její fanoušci. Pověstný kotel spartianských fans. Doufáme, že budou fandit v mezích slušného chování a že nezpůsobí Spartě nějaké problémy. Tady je trojice rozhodčích z Portugalska a s trojkou kapitán Bílend Korkmaz s celým jménem. Věřte nebo nevěřte, sledujete nejstaršího muže základní sestavy Sparty, 27letého Romana Vonáška. Tak mladý a stále perspektivní tým má Sparta. Řepka byl hodně drzý, vyšlo to. Václav Budka, výtečná narážečka, Lokvenc. První gólovou šanci zmařil Gur Bekir. 23letý odchovanec Galatasaraye, takže Bologlu Nezihy, kterého sledujete, nemusel zasahovat. První rohový kop. Jenom čelem lízl Jan Koller, rodák ze Smetanovy Lhoty, ten centr. Začátek je velice optimistický, samozřejmě dokonce daleko. Já jenom věřím, že nebude mít pravdu Green Sounds, který prý po návratu z pozorování ligy Sparty s Českými Budějovicemi prohlásil v Turecku, že s takovým týmem, jakým je Sparta, prý Galatasaray nemůže prohrát. Doufejme, že se šeredně mýlil. Tam bude Tomáš Řepka, Frýdek, Nedvěd. A první pozdravení od nejnebezpečnějšího současného spartianského střelce ze střední vzdálenosti. Kustot Jarda Ján s chutí zatleskal a Nezihy musel předvést, že ovládá gymnastické prvky. Teď předvedl v praxi Tomáš Řepka, že je neuvěřitelně nepříjemným obráncem a odzbrojil za cenu nedovoleného zákroku Dlouhána Safeta. Saunders. Hakan.
Teď předvádějí Turci, že mají výtečnou individuální techniku. Pozor! Málem se narodila první gólovka Galatasaraje. Horňák. Lokvénc na jeden dotek. Mistr si trochu dával přednost jako tanečník s Frýdkem, už je to v pořádku. Lokvénc, ničeho nic šanci! Jenom boční síť. 21letý Vratislav Lokvénc, přezdívaný Šoula po svém tatínkovi, který hrál také na velice dobré úrovni kopanou. Z Náchoda přes Hradec Králové zamířil až sem do Prahy na Letnou. V kádru Galatasaray je dalších 7 tureckých reprezentantů, současných či bývalých. Výtečně pochvalme Nedvěda, odzbrojil Saunderse. Frýdek. Koller. Nedvěd. Ještě Lokvénc. Ano, byl to faul Arifa Erdema a Sparta bude mít výhodu volného přímého kopu z velmi nebezpečné vzdálenosti od Meziho Budka. Zleva nebo Pavel Nedvěd zprava, ještě si tam Suat diriguje své spoluhráče ve zdi, ve které jsou i Koller, Lokvénc a Mistr. 18. minuta. Věřme, že velice důležitý moment utkání. Pavel Nedvěd. A je to tam! Pavel Nedvěd dává první gól Sparty. Tak, jako bych to přivolal, Pavel Nedvěd sice nestřílel panenkovským obloučkem, nicméně našel tu správnou skulinu ve zdi. Brankář Nezihi Bologlu nestačil vůbec reagovat. Jusufovi opět Tugaj, ale už Martin Frýdek. Lumír Mistr výtečně postupuje. A nakonec si vykoledoval od Bekira faul. Tomáš Votava. Tam bude volný Michal Horňák, Koller. Lokvénc, Mistr. Vonášek, Frýdek. Stále Martin Frýdek. Hodně si dovolil, nebylo to efektivní, ještě Lumír Mistr. Hledal koho jiného než Kollera, Tomáš Řepka, Koller, Vratislav Lokvénc 2-0. 23. minuta a Sparta vede nad Galatasarajem 2-0. Tak to je naprosto nečekaný úvod. Možná i ti největší optimisté netušili, že po čtvrtině zápasu Sparta povede nad velice zkušeným, mezinárodně ostříleným soupeřem z Turecka 2-0. Koller ideálně uvolnil svého spoluhráče basketbalové výšky Vratislava Lokvence a ten dal jesličky nešťastnému Nezihimu. Tak to je úvod jako zvon. Věřme, že Sparta v tomto stylu bude pokračovat i nadále. Jako kivadlo působící na levé straně Hakan. Safet, to by mohlo být nebezpečné. Hakan. Jestli se nepletu, první střela tureckého týmu mezi tyče Koubovy branky. Dají nakrátko Hakanovi. Bílent. Arif. Tam se řítí Frýdek, zezadu podporovaný Vonáškem. Mistr s Budkou přibíhají na pomoc. To je nadějně rozehrané, Václav Budka!
Jenom předložil míč před kopačky Barryho Venisona a v hledišti to zahučilo zklamáním. Pozor na Suata. Teď je to jak na přesýpacích hodinách. Kontrabreak byl zbržděný, ale Safet, to je nebezpečné, Safet! Fantastický koubal, ale Saundersovi už nezabránil. To je škoda, obrovská škoda. 11. minuta druhého poločasu. Dean Saunders stál ve správný čas na správném místě a Sparta musí zpytovat svědomí. To byla skvělá stahovačka Safeta. Neméně bravurní zákrok Petra Kouby, ale na tu dorážku by nestačil ani David Copperfield. Nedá se nic dělat. Sparta musí zvednout hlavu a pokusit se opět vybojovat dvougólový. Standardní situace by mohla Spartě přinést šanci v pokutovém území. Koller Lokvenc, to je samozřejmě Řepka jako skvělý hlavičkář do party. Vzadu číhá i Michal Horňák. Mistr. Zatím to zvládl. Stále Lumír Mistr. Jaromír Bosák, jestli jsem to dobře slyšel, zkusí vyspovídat Jana Kollera. Honzo, v lize proti Ostravě skoro nejlepší na hřiště, ale tohle je přece trošku jiný zápas. No, Pavel Nedvěd! A je to 3-1, Pavel Nedvěd! Velice důležitý moment utkání, vidíte jásajícího prezidenta Sparty Macha. Skvělá přihrávka Martina Frýdka a levačka Pavla Nedvěda. Možná byl ten míč trochu tečovaný. Dostává Spartu znovu do dvougólového vedení. Možná nám tento záběr odhalí, jestli Bekir tu střelu netečoval. Není to ale vůbec důležité, daleko důležitější je fakt, že Sparta vede od 28. minuty druhého poločasu opět rozdílem 2 gólů, tentokrát 3-1 a Nedvěd zaznamenal svůj druhý gól v tomto utkání. Možná teď bude chvilka pro Míru Bosáka a Jana Kollera. Horst Siegl! Je, co scházelo. Horst Siegl v první šanci při svém pobytu na hřišti. Situace Pavla Nedvěda. Horst Siegl byl v šanci. Škoda, přeškoda. Vltava. Siegl. A v tuto chvíli je dobojováno. Sparta porazila v úvodním zápase předkola poháru UEFA Galatasaray Istanbul 3-1. A já předám slovo Jaromíru Bosákovi, který nám určitě připraví nějaký zajímavý aktuální rozhovor. Ten zajímavý rozhovor tady připravuju s Josefem Chovancem, manažerem Sparty. Spokojenost na 90 na 100%. Tak veliká spokojenost, obrovský výkon našeho mužstva proti velice kvalitnímu týmu, z kterého šel velký respekt, ale vidíme, že na to naše mužstvo bylo dnešním utkání velice dobře s pomocí publika, svých příznivců, dosáhli toho, čeho doufali před zápasem a myslím, že výsledek, který jako skončil tohleto utkání, tak odpovídali předvedený hře.